já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem tu s Klárou. Ahoj. A dneska to bude vyrábění slizu. Máme hodně divné ingredience a vlastně budeme vyrábět takový zvláštní prdící sliz. Že jo? Jo. Prdící. Takový retard to je. Vyndej si misku. Spíš Vyndej si misku. Tak, budeme potřebovat Herkules. Potom takovou vodu s mýdlem na ruce, potom rozčesávadlo, pastu, Alex, to je takový spray, a vodu. A tady máme ještě aktivátor a tady máme ještě mnohem větší. Takže jdeme na to. Do mističky si dáme tolik Herkules, kolik budeme chtít. se tě vydám. Slizu. Tak. Je jedno, kolik si tam dáme. A kdo bude chtít, tak i barvivou, my nechcem teda. Já mám ráda ty bílé slizy. No, dobrý. Tady si to zavřem. A teď zamícháme. Tak dobrý. Teď si tam přidáme tu vodu s rozčesávadlem z pastu. Tak. Ach jo, ježiš. To je jak nějaký shaving cream. Je to prostě takové kouskované rozčesávadlo. Trošku si tam dáme. Tam mám víc. Cože? Dobrý, já tam mám víc nebo míň. Pěnu na holení se tam nadává. Já nechci. Hledí. No. Tak. Teď konc. Ježišmarja, já si vyjdu pro myšačku. Nemusí za mnou chodit. A zamícháme teda vodu s mýdlem. Ne. To bys... Kdo by to chtěl z vás pít? Já taky ne. Tak. Teď si tam dáme 2 takové lžičky. Tak a zamícháme. To nevadí. To potřebuji. Kláro, tak zůstaň tady, já dojdu pro loučník. Zůstaň tady, nechoď za mnou. Já nechodím. Tak to mám jako vědět. Utři to. Ne, já to utři vlastně tak. Uhní s tou práckou tvojí. Jak uklízečka, ne dneska na obědě prej. Uklízečka, ohni s tou práckou tvojí. Teď si tam dáme kalatizer, to je aktivátor. Já si dám takovou jednu. A je to takový, jakože se třpitkama mám ten aktivátor, ale jenom trošku třpitky tam mám. Já už mě to vzniká. Mně taky. A takhle by vám to mělo teda vznikat, bude to vypadat jak voda, ale to nevadí. Ano, to jakože bude vznikat, ale furt to bude taková voda. Skálo, skálo, luče lásky málo. Cože? A jak na to nevzniká? Vzniká ti to? Ne. Já to mám jak vodu. Tady ten je takový tuší, tak to zkusím. Jo. Jo, tenhle je lepší. Tak Doufám, že se nebude lepit. Nebude. Tak my to stopneme a teď pro něco dojdem. Takže, teď tu máme suchý prací prášek. Můžete mít jakýkoliv, já mám max, jako tak. A teď si tam dej taky trošku. Dost zatočila. A fakt jenom minimálo. Ještě? Malinko? Jo, dobrý. Počkej, ten ručník a vždycky to... Ne, musíš to utřít, tohle Jo. místo. Aby nám to tady nekapalo. A teď jdeme míchat a mělo by nám to už vznikat takhle. Jo? A teď hodně dlouho musíme míchat. Cože? Ne úplně dlouho, ale prostě dlouho míchat. A kdyby se vám to rozpojovalo s tím pracím práškem potom, tak to je kvůli tomu, že ono se to spojí. Musíte to jenom nechat odležet. Kláru, ukaž, jakou máš konzistenci. Počkej.
Dobrý, můžeš. A teď to vyndáme teda na stůl a začneme to zpracovávat. Mě to lepí, koukám. Počkej. Vidíš. Tak si tam. Počkej. Ty vole. Jo. Řekneš mi stop? Jo, jenom malinko. Dobrý. Určitě nedal se mi. Já už teda mám takhle sliz. Takovej. Divný. Prdící. Já vám teda ještě donesu ukázat ten, který už máme hotový. Prdící sliz, ale fakt lidi, je prdící. Hele. A já ho skladuju bez víčka, protože má se skladovat bez víčka. Moment. Počkej, To je takový zvláštní sliz. To je takový úplně epic. Ale vidíte to? Prostě úplně wow. Lepí ti? Trochu. Musíš ho hodně promačkat, jakoby. Počkej. Omg. Hej, to by se víc natahuje. Než mě. To to furt lepí. A ono to taky, Vidíš. je to dobrý, ale. Tak počkej. Ty jsi to asi málo vymíchala. Nebo počkej. Tak. Nestůj na toho ročníku, kurva. Má to zamíchat. Jo, zamíchej to. Tak. Já už teda mám hotový sliz. Já taky. S konvicí. S konvicí, já jsem úplně blbá. Blbá jak kopyto. A když už nám to nelepí a máme pravý sliz, Já už taky. tak teď s tím vymícháme tu misku. Misku s tím vymícháme. No, dobré. Máš to prázdné? Jo, skoro. Takhle to má vypadat. Je úplně dobrý. Ale ty máš natahovací, hej, co? Ukaž ty. Ne, ty máš víc na to. Já nemám víc natahovací. Takový tuší, no, ale to je jedno. Takže jestli se vám dnešní video líbilo, hoďte like, odběr a ahoj.